No, velice jsem byl překvapený. Já se s Honzou znám už strašnou dobu, párkrát jsem ho mezi tím potkal, ale jenom na ulici, jinak pracovně jsme se nepotkali, takže mě to velice překvapilo a pak jsem měl velký ostych se sem docpat, ale nakonec po diskuzi s tím promotérem, tak jsem si řekl, že to zkusím a že přijdu, že to bude zábava. Vůbec netuším, nikdo mi nic neřekl, akorát jsem byl nucený napráskat na sebe, když to řeknu v uvozovkách. Ne, prostě vyprávět nějaký historiky z situace ze života a tak dále, Takže to bude zřejmě materiál pro ty otázky Honzovi. A co to bude, to nevím. Vidíte, to mě vůbec nenapadlo, tohle to je dobrá otázka, safra, jak se dneska říká. No, určitě bych se ho zeptal, jak se má. Jestli je zdravý, bych se ho zeptal taky. No a jestli se mu líbí na světě. Ne, to nemám, já už trému nemývám. Nemývám prostě trému. Takže ne, normálně, no, trošku lehce se obávám, aby mě Honza nezačal moc koupat. Protože to já jako nevím, jestli bych se nelekl.